summer beach, summer day, use the juice to mine. Summer beach, summer day, use the baby night. No, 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 boare. No, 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 cantare. Lanciu mister dance piece, everybody line. No, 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 boare. No, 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 cantare. Lanciu mister dance piece, everybody line. Summer day, use the baby long. Summer peace, summer day, use the baby night. No, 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 boare. No, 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 cantare. Run to Mr. Dance a piece, everybody lies. No, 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 boare. No, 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 cantare. Run to Mr. Dance a piece, everybody lies. Ludvík Tomka, která Ludvíku, vy jste tady nás pěkně napálil. Tarara, elara, která já zírám, opravdu, to je docela podobná písně. Vy máte takovou úžasnou choreografii, kdo to s vámi nacvičoval, připravoval to sám? Já jsem se to učil, to je to i z kazeťáku a jo. Já to hodně nacvičuju, ty skvarby některé. Takhle, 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 jo, takhle. A vy máte ještě nějaké skladby v repertoáru? Já taky mám ještě v repertoáru další skladby, třeba od Karla Gotta nebo další. Třeba to má, jo, vy to máte... To bylo ještě zítra. Takže... Tak já vám ještě můžu zaspívat jednu písničku od národního umělce Karla Gotta, jestli se vám to ale jenom líbí. Kousíček, opravdu, jenom kousíček, jako malý kousíček. Jo? Počkejte, ale musíte si to držet opravdu takhle, aby vás bylo slyšet. Tak vám zaspívám písničku, bude to od národního umělce Karla Gotta, a zaspívám vám písničku Je proradna. Jo. Bývá národní umělec Karel Gott. Je proradna, k nohám jí sály padají, je proradná, ty nohy spát mi nedají. Je proradná a každý zná jí přecto rád, radši si nebudu brát. Proradná. Stačí, to stačí. Váji. Ludvíku, vy vidíte kde, odkud jste přijeli? Já vidím ve Štěchovicích, je to sem hezký kraj světa, ale... Co? Ano, chovám psa teda a kočku a dvě koťata to teď má, ta kočka. Ale ještě jsem si myslel, že bych asi choval tygra u studijského, kdyby to šlo, ale tygra... já jsem trošku jako něco přes zoologii. No a co vám brání v tom, abyste choval nemám tygra? Nemám na to finanční prostředky, no. Zaprvé jsem taky chtěl ještě chodit s kamerou, chtěl jsem zakoupit betakam, na to taky nemám finanční prostředky. A vy byste točil? Aby jsem točil zvířata v safari parku nebo zoologických zahradách, a... kdyby jsem jako... Co děláte, Ludvíku? Já... Nebo co jste dělal? Jako co jsem dělal? Dřívavejc. Uh-huh. Dřívavejc jsem byl jako manipulačním dělníkem. To je hezké slovo, jak jste to říkal? Manipulačním dělníkem. Ne, dřívavejc jste říkal. Dřívavejc, že jo? Ano. To je hezké slovo, to slyším poprvé. Tak dřívavejc jste byl čím? Manipulačním dělníkem jsem byl jako dělník. Pracoval jsem pro družstvo invalidů, výrobní družstvo. Davle, ale nebylo to tam nic moc, ne, nebylo se mi to práce, no takový, stalo to za bačkor prostě. No a co by vás bavilo? Mně by se líbilo třeba, kdybych jako dělal pro nějakou asociaci a zajímal se o zvířata, nebo
Nebo by se mi líbilo i někde třeba zpívat, nebo takové. No to už teď jste měl možnost si zaspívat perfektně tady několikrát. Ale asi bych měl velkou trému před nějakým obecenstvem. No Ludvíku, já musím, ne, trému jste vůbec neměl, vy jste dělal nějaké sporty? Já jsem taky trošku tak zdatný a já se věnuju trošku, trošku se věnuju bojovému umění, asijskému bojovému umění. Asijskému bojovému umění. Je to jako vůči kung fu, tygří spáry. Takže jsme zase u těch zvířat, koukám. ukažte mi, jak jsou ty tygří spáry třeba. To vám tady nemůžu ukázat asi, ale proč? Je to dost ostrý taková ta technika. Ale musel bych asi položit při tom... Já vám ho podržím, tak. Ale teď nemůžete mluvit, teď můžete jenom ukazovat, jo? Tak. Úžasný, pan Ludvík Trnka, děkuji. Co vy? Pan Ludvík to teda nakonec pořádně rozjel, já mu dávám 3. Vašku, teď by si mohl poprvé zase si vzít slovo, jako první. Pan Trnk. Já jsem se bál, že ti zase pan Trnka něco nakrmí. Nenakrmil, nestěhnul to, já jsem uskočila. Ale já bych dal 3, bylo to pěkný. 3 body. Co? No už ji držíš. No. Ne, já už nemůžu. Vašek je vyčerpaný, hajde. Mně se velmi líbila choreografie pana Trnky, zvlášť když vystihl i tu choreografii Karla Gotta. To bylo velmi úžasné. Jestli se tohle pořadí losovalo, tak tedy klobouk dolů před osudem. Tenhle ten pořad nemohl skončit jinak, než jak skončil. Já jsem srab. Ne, já se přiznám, já jsem srab, já se bojím. Viděli jste to nakonec při tom hodnocení, už 2x jsem se takhle podal. Já dám radši 2. Celkový počet je 11 bodů.